Čau, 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 zdraví vás Krešce z YouTube channelu Borfan a s ním je tady další díl Skyrimu, přesně díl 21. naší série Hardcore. A my se teď vydáme do rozvalin dole někde na jihu pod žlebem větrným. A máme tady kurýra. Přímo do mých rukou. Neuvěřitelné. Let's see, a letter. Not sure who from. He wouldn't say, just that he was a friend of yours. Prý je můj přítel. Looks like that's it. Got to go. OK, čau, měj se, ahoj. Počkej, jak se to jmenovalo? Hy, sakra, písemnosti. Tajemný vzkaz? Ne. Zpráva od fanouška. Dopis od přítele, to by mohlo být ono. Krčmě se mluví o bitvě... Ne. Já bych chtěl... Tak, děkuji. To je hrozný. No ještě má na co vzpomínat. Podařilo se ti tam způsobit pěkné pozdvižení. A při předvádění moci tvého tumu ne každý je z návratu drakorozen k nadšení. Těší mě vidět, jak dokážeš rozvíjet své nadšení a Skyrim tě teď potřebuje opravdu hrdinu. Na tvém místě bych svou pozornost obrátil na místo zvané Hora Anthor. Mám za to, ukrývá tajemný zdroj moci, kterého dokáže využít pouze drakorozený. S pozdravem, tvůj přítel. OK, OK. Takže jsme dostali další úkol. Skvěle. Skvěle. Ale my potřebujeme do toho, do těch rozvalin Mzulftu. A tam se musíme dostat co nejrychlejš. Nejlíp úplně co nejrychlejš tady z toho místa. Dokud nám ještě nějakým způsobem drží, nebo spíš pleskají kulky vo stehna a ne, že cinkají sami o sebe. Samou tou zimou. Takže co nejrychleji se teďko přesuneme. Když nám to koník dovolí. Ale koník nám to dovolí. Pojeme tam o trošku rychleji. Což je dobře. Velice dobře. Převelice dobře. Tak, mám pocit, že bychom měli jet tady potom po této cestě. By nás měla snad dovést až k větrnému žlebu. A tady je kajít. Co jsi zač? Co ty jsi zač? Hej! Jseš ty normální? Proč jsi žel po mně, ty sráči? Já jsem ti nic nechtěl udělat. A ty se do mě pustíš. Jseš ty normální? Hej, koni! Kobylo! Stůj, čekej na mě. Musíme jet. Ten byl tady odsaď určitě, kajít jeden. Vlci, ty mě nezajímaj. My jedeme dál. Nezastavujeme, máme zpoždění. Nevím teďko vůbec kudy jedu, ale snad jedu dobře. Musím jet dobře. Neumím jet jinak. Umím jít jenom dopředu, nebo dozadu, doleva, doprava, víš, obyčejné povely. Dopředu, sedni, lehni, couvej. Tak, teď si nejsem jistý, jestli doleva nebo doprava, ale mapa nám to ukáže. Dle mapy bych měl jít... Dle mapy bych se měl držet spíš asi vpravo. Protože tady pak vylezu jinak zase na tom... hloupým tom pobřeží a to já nechci, takže my se budeme držet vpravo a snad neumrznem. Ta-ri-da-ri-da-ri-da. Co je? Co říkáš? Co jsi říkala? Neříkala jsi něco? Tady jsem šel nějak minule. To je další. Tady jsou samý ty. Lidie, postarej se o něj.
Já ti dám mercy. Koni stůj. Nikam nechoď. Ne! Koni, seš hloupej kůň. Temné bratrstvo. OK, ale tam já ještě nechci k temnému bratrstvu. Nevím ani, jestli k němu chci. Si to vezmu tady, Vero, tady máte strašně moc možností, kde jako jste a můžete bejt. Ježiš, to jsi jako nechtěl udělat, ale... Zkus se trefit, bože můj. Tak, tamhle už by mohla přestat být taková kosa. A fakt ta kosa je špatná kosa. Tady jsou nějaký tři týpci nahoře. A mně už začíná být teplíčko, to je dobře. To je ono. Ano, teplo, ať je teplo. Ale ještě se nedávám jako dohromady HPčkově. Poraz náčelníka banditu s vůdců. Cože co? Co ty seš zač? Co ty si? Au? Neuvěřitelný. A teďko budu muset jako zpátky v takovou dálku, jo? To jsem nevymyslel. Jasně, díky. Jsem si to samozřejmě neuložil. No aspoň vidíte, jako co se děje, no. Jak to dokáže být ošklivý a nepříjemný, když prostě nepřemýšlíte. To jsem trošku nevytunil. No hele, najíme se, protože potřebujeme doplnit veškeré věci, dovednosti. Jak to jsem? Level 8. Jo, takže já bych se mohl ale vyspat ještě. Tak já se ještě vyspím, protože dostaneme nový level. To bych se mohl vyspat tady v té kantýně, co tady mají, ale nevím teď, co to. Ano, dopis od kurýra, to si vezmu. To jsme už viděli. Díky, kámo. Otočím tady koně. A tady je... Tady, ano. Přesně tady. Koni, zůstaň tu. Tak, dobrý den. Čau, holka. Pokoj na spaní. Dáš mi? Díky, kámo. Tady mám spát, že jo? Co je tohle za knížku? Magické autority. Počkej, tak kde spím já? Tady spím. Hedí, čau. Spát. Dáme si jednu hodinku. Jednu hodinku. Počkej, jakože jsem nedostal ten level. Tak dáme ještě jednu hodinku. To jako není level, jakože level. Já myslím, že jo. Dobře, no. A nebo bych se musel vyspat jako fakt díl a díl. No, nevím. Sedneme tady na toho našeho hřebce. Nebo kobylu, nevím, co to je. Nekoukal jsem mezi nohy. A jedeme si to zopakovat. Dáme si rychlé ukládání, které jsme si předtím nedali. A proto jsme byli vypnutí na jeden hit. Jeden posraný hit. To mě... Potentujte. Ale tak jako stává se, no, jako... Nemůže to být... furt tak jednoduché. Případně tam je ten kajít. Toho bychom se teďko mohli jako... bychom se mohli vyhnout, protože u sebe nic neměl. Ne! Chce mě zabít a já zabiju jeho. Tak. Kajíte jeden hloupej. Má u sebe ametis. Práva od vrha temného bratrstva. Počkej, ten taky byl z temného bratrstva, jo. To předtím nebyl, ne? Počkej, písemnosti. Zpráva
tady dáme dopis od přítele, jasný, to jsme si přečetli. A zpráva od vraha temného bratrstva, to bude tady někde. Zpráva od vraha temného bratrstva. Podle instrukcí musí Crash zemřít. Použijte jakékoliv dostupné prostředky, byla vykonána černá svátost. Někdo opravdu chce tohoto nebožáka mrtvého. Už jsem za tuto zakázku dostali zaplaceno, selhání nepřipadá v úvahu. Astrid. Vidíte to? Astrid z temného bratrstva mě chce zabít. Ale já se zabít jen tak nenechám. Pokud teda nebudu skoro úplně jako mrtvej. Chápeš? Jakože skoro mrtvej. No co je tamhle to zase? Co zase tamhle to? Zvláštní. Co Lidie, běží za mnou, nebo co děláš? No, běží. Je to frajerka, běží za mnou. Bych ti koupil koně, ale ty by si na něm nejezdila, takže je to zbytečný. Chudák tady musí podkráčet všechno pěškobusem. Ale tak jezdí se mnou dostavníkama aspoň. A jsem Zeman, takže ona prostě musí to dělat. Když si to vezmete, ty vado, jak je to jako ne to. Co ty si zač? Co jsi zač? Jak to, že mě najednou nechceš... Statkář. Jak to, že mě najednou nechceš jako zabít? Tudy. Pojď, jdeme. Poběž. Je mi zima a jdou mi dolů životy. A to se Crashovi nelíbí, když mi jdou dolů životy. Zastav se. Ty krásu, co to bylo? Je to ohnivý šíp? Není to ohnivý šíp. To je Atronach. Nech je. Nech ho bejt, koníku. Dobře. Koníka se nepřežije. Tak jsi hloupej. Životy. Já jsem normálně zmraženej. Přijdu si jak zmražňákova. Je ti zima, najdi teplejší to. Já vím, já bych chtěl najít, ale jako vy mi k tomu nedáváte možnosti. To si děláš prdel, ne? Jak se z tomu vyhnul? Hovadzo. A teď mi řekni. Doufám, že mi přežil ten kůň. Inventář. Zbraně. Já úplně nechci střílet tyhle šípy, takže... bych si jako chtěl nechat na chvíli ještě. Prosím koni, že si přežil. Kobylo. No tak. Tohle je prostě nepříjemná chvíle. A jo, ty žiješ. Neskutečný. Ani mi nevadí, že jsem vystřelil tolik šípů, ale... Kde seš ty, hajzle? Běž to zabít. Koníčku, koníčku. Počkej, hojivý dotek. Ne, počkat. Tu
Tlumení, vyvolání, omrzliny, nižší, neoblomná, jitskření, tak je toho i výdotek. Musím tě vyhýlovat pořádně. Tak, co se to tady dělo? Lidie, co tam děláš? Co je tohle jako zač? Vězení pevnosti Kastav. Interesting. Ale já tam teďko nechci jít. Já tady nemám čas procházet nějakým vězením. Já musím pokračovat dále ve své výpravě. Výprava za dobrodružstvím. Chápete? Šup, nahoru. Jak ty hápečka jdou krásně nahoru. Dáme Safegame. Ale jedeme dál. Tak. Tady jsme měli ty další blbečky, který mě chtěli zabít. Takže je vymlátím a zjistím, co je tam ta věc, která je v té kleci. Protože to mě zajímalo, to ještě to, co jsem snad možná neviděl ani ve Skyrimu. Ale mají tam... Do your worst? Necháš mě bejt? Ty vole, ty jsi nějaký rychlej. Co ti to dělaj? Tak pojď. Já vás musím prostě takhle uběhat, no. Počkej, tebe zabiju, nezabiju. Dáme si heal. Hej. Lidé, kde seš? Jsi nějaký dobrý. Počkej, tamhle to je Lidie? Ne, Lidie je tady. Tak co si dělala, sakra? Mě tady necháš zdechnout, sakra? Takhle by to nešlo, hele. To je druhý umření za poslední jako jedno video, nebo... To je... Takhle to na nuby. No hele, tak to musíme udělat nějak jako ještě líp, hele. Čeká, takže najdeme si tady prostě nějaký místečko, kam oni nemůžou a tam je ustřílíme. Jo, jednoduchý. Jednoduchý jak facka. Jako dávají. Oni ty lidi dávají jak prase. A mě taky dávají.
Ty vole, umí šplhat, umí šplhat. No tak vás budeme muset takhle spálit. Nám zase tady začíná ty varota. Tady začíná zase zima. Nějaká sněhová bouře. Takže samozřejmě přidává. Typni. Dobrý. Dostal jsem vás tak, abych byl v cajku. Nejsem cajk. Jsi náčelník? Ano. A ještě tamhle to ploutka. Skupců. Díky. Co to je? Temná válečná sekera. Co ty nový itemy? Rukavice temných skupců. Berem. Ještě tady byla ona. Kde je? Kde je ta trubka? Deň náčelníka svůdců. Štít temných svůdců. Meč. Kacířské myšlenky, to nechcem. To už máme. Pršinová přilba. Temný luk. Poškození 20. Týka. Tohle. Zajímavý. A už jsem těžkej. Hej ty, pojď sem. Pojď sem. Still here. Něco ne. Tady. How can I serve you, my thane? Lidie. Teď ti tady něco dáme, jo? Oblečení. Dám ti tady helmu. R. Pak ti dám tady rukavice. A dám ti tady štít. Dobrý, ne? Pak ti dám taky zbraně, jo? A koukej, jo? Dám ti tady novej luk, novej meč. Dobrý, ne? Lead on. Super. Co jsi měl ještě u sebe? Nic. Co to je zač? Poznámka o nympě etice, co? Nemůžu věřit, že jsme ten hmyz i s klecí a vším ostatním dovezli až sem. Pořád se bojím, že si najde cestu skrz mříže a sežere mě ve spánku. Odemknem a zjistíme, co je to zač. Cvak. Ano. Pravá strana, levo dole. Sakra. Ale nevadí. Čím víc těch pakličů zlomíme, tím víc se levelujeme. Sakra. Už by stačilo. No jo, jsem vás zkoušel, já věděl, kde to je. Nymfa. Výkřik. Hmyz, zavřeli tě, jsi v pořádku, blížili ti? Nejsi ty ale rozkošný hmyzík, zajímalo by mě, proč tě drželi, jsi opravdu divní, ale pořád jsi až třetí nejdivnější věc, na kterou jsem tento týden narazil. Hmyz, zavřeli tě. Chceš jít se mnou? Bylo by kruté tě tu nechat najít. Zajímavý. Hmyzík půjde se mnou. Rychle tady zkouknu ještě, zda tady jsou nějaké další dobré věci. Ano, tohle třeba. A zdrháme ke koni. Hej! Pojďte, hmyzíku. Kde mám koně? Koni, kde jsi? Koni? Tamhle seš. Potřebuji odvíst, sakra! Je mi zima! Nasednout. Jeden pryč, rychle. Hmyzíku, pojď!
Hmyzík. Našli jsme hmyzíka. To je skurveně dobrý. Tak, teď se musím dostat co nejrychlejší někam do bezpečí, do krytu, aby mě zase nezabila nějaká špatné šlápnutí na to. Co seš ty zač? Tobě není zima? Dobře, okej. Pryč. Kudy kam? Dolů. Odstranit. Se potřebujeme dostat někam. Tamhle? Aby jsme se mohli schovat? Ne, musíme prostě tady dolů. Ty varo, já doufám, že to přežiju. No tak. Tu je všude zima. Mi ťuká srdíčko. Tamhle je nějaký mlejn. Mám skladu omrzliny. To je skvělý, že mám skladu omrzliny, ne? Ale já nechci mít skladu omrzliny, já se chci schovat. Do mlejna, prosím. Prosím. Už necítím vůbec prstičky, už picinkaj kuličky o sebe. Ty vole, tohle je normálně jako pain, jak svině. Prosím. Ty vole. Počkej, on se změnil ten zámek. No tak. Ono to myslím, že tam je psáno, že když je vám zima, tak je těžší vyháčkovat zámek. Ale ty vole, že až takhle těžký, to jsem nečekal. Ty vole. Tak to je pain. Vole, teď je to... Budemkni ten zámek, ať nechcípnu! Tve, te... Tam je fakt jenom jedno setinový místečko, jak toto. To se nedá. Vidíte, co to dělá. Ještě. To už jsem se vracel normálně. Já to prostě teďko neotevřu. Já to teďko prostě neotevřu! Ne! Bože můj! Bože můj! Tak to mě po... Ty vole! Dobré, tak se tady nesmím zastavit. Odjížděj, sakryš, ujížděj! Proč se sprintuješ? Hloupej mlín. Počkej, tak dobře, tak když ne do mlína, tak kam? Jsi stuhlý, no to mi je jasný, že jsem stuhlý. Můžu si vzít? Pomůže mi trošičku ten elixír? Lektvar. Odolnost vůči mrazu. Ne, nepomůže. Nepřijde mi, že by mi pomohl.
Každopádně já fakt potřebuju se dostat do toho mlejnu. Nevím kam jinam tady. Tady do toho spodního baráčku. Novic. Já neotevřu novice prostě. Mě to nezajímá. Já se potřebuju dostat... Dobře. Tak si to načtem znovu. Tohle začíná být jako... lepé místo. Počkej, jo. Takže by se musel tady do jeskyně. Tam počkat chvilku. Já nevím, kde to... Počkej, u ohně by mě mělo... U ohně bych se měl doplnit, ne? Tady je oheň. Dobře. Tenhle oheň nechcem. Oží. A nechci být zlej. Opuštěná jeskyně. Opuštěná jeskyně. Prosím. Divnej tvorečku. Když tu počkám hodinu, co? Budu dobrý. Tři hodiny, co? To by šlo, ne? Ne, já potřebuju oheň prostě. Počkej, odpoledne, takže v noci tam úplně blbost vycházet. Takže my to zkusíme takhle natáhnout do rána, dopoledne. A ráno třeba ve 2 hodiny by mohlo být už jako dobrý počasí, ne? Zkusíme to. Ne, furt špatný počasí. Furt špatný. Já vím, že omrzliny, chlad. Yes, sluníčko. Krása. Ale furt, jo, dobrý. Já už jsem si myslel. Dámy a pánové, ty varo, je to neuvěřitelný, ale jsem zachráněn. Asi to nebudu tady prozkoumávat. Tamhle nějaký vchod do krypty, myslím si, že se tady určitě někdy zastavíme, ale budeme pokračovat v hlavní naší cestě, doufám, že nám nechcípl kůň. Jedlo to tudy? Jo, tudy. Takže já se tady ještě najím, ať tohle to netahám do příště. A toho jídla taky už koukám, nemám moc. No ale co se dá dělat. Takže já vám děkuju za dnešní shlédnutí tohoto dílu a uvidíme se na budoucí. Čau.